Čistě, tělo, tělo. Takový strom, ty vole. Lokítek. To nebylo, kde bylo ramenem, Peťo. Ne. Ale máme to vícovýho, na vícovýho, tak, furt mi se dojubí. No fuj, to je za 10, vole, to je za 10, kamaráde. Máme video rozhodčího. To je za 10. Peťo, máme video rozhodčího, to bylo rameno. Pokryj si to tělem, rameno, normálně to supu mu strč. Já šáhnu já. Žádný nemá. Má právě. Gvazďo! Kurňa! Můžu mu skočit do noho. Normálně. No tak rozčáp, ne? Ale prosím tě. Nevymlouvej se. Nějaký zákrok. Tělo. Do hráče. To bylo jak do zdi, ty vole. To je čeho hlízat, ty vole. To byla finta, víš, vole. Jo, zastavit se, ty vole. Nebo co? To se není ty nečekaj. No, si můžeš zůstat ty rodinou. Bylo si prdele kecu, víš? To už je prostě, v tom zápase to už je špatně, jo. Tady je hozu, jak to napíš. Já vidím, že uděláš hlavy. Lahvi, to už je navíc, jo? Tam jde opravdu o to, aby si ho vytlačil a vystřelil, když už teda potom by si šel sám. Tak, perfektní.